Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsem vyrazil na Klínovec. Konečně jsem vytáhnul svého nového freeriderka a jsem na to docela zvědavý, protože jsem tady poprvý, takže pro mě aspoň je to takový zase objevování jakoby nových lokalit, vzhledem tomu, že normálně nemývám úplně šanci objet tyhle ty český spoty. Takže dneska Klínovec a těším se na to. No a dneska se tady sešla docela početná partička lidí. Je tady Teo Kováč, je tady Kuba Melichár a spousta dalších kamarádů, takže si myslím, že to bude super den na kolech. Těším se na to, Klínovec Trail Park, jdem to vyzkoušet. Tak pojďme dát první trať na rozehřátí. Červenou Rubín se to myslím jmenuje. Tak jsem na to zvědavej, první trail tady, kde to jsme, na Klínovci. Tohle by mělo být asi úplně taková jako fakt pohodička. Nový kolo v topu. Fakt taková rodinná záležitost. A zatím tady je fakt hezky. To pěkný široký dálnice. Jo. Flow trail dobrý. Jako by doma jsem zvažoval, jestli mám vzít endurko nebo freeriderka. Ale samozřejmě jsem chtěl i vytáhnout nový kolo. Tak tady klidně by člověk mohl mít i menší kolo, ale doufejme, že na těch jiných trailech se to potom ukáže jako dobrá volba. Já už nemůžu. Já jsem úplně koženej. Nějaká šipka, pozor, Achtung. Na co, hele. Nevím, asi na ten přejezd. To je konec toho červeného trailu. Fajn, příjemný. Takový úplně, jakoby, bych řekl fakt pro začátečníky. Pro děti, kohokoliv. Dobré. Huge hype. Celá parta. Tak jedem. Tak teďka na sjezdovou uvidíme, jak to vypadá. Jsem na to docela zvědavý. Yes, tak tady to vypadá dobře. Konečně nějaký pořádný skoky. Ale Honzo, jeď! Uá, tady se práší teda. Jako ďábel. Ještě to máte. Tady to je zatím fakt hezký. Spíš takovej, taková enduro-vka. Ale je to asi docela vyhlazený jako na začátku sezóny. Říkal jsem si doma, jestli jsem si měl vzít endurko nebo freeriderka, ale myslím, že jsem freeriderka zvolil dobře.
že to je tady docela ideální. Jeď, Vašku, trošku. Go, go, go. Jedem! Jedem! Sjezd! Downhill! Wow. Jo, tak tohle byl slušný. Hele, takhle na oči, na první dobrou, dá se to jet docela rychle. Jsem zvědavý, jak to tady bude rozbitý někdy později, protože teďka je to docela dobrý, není to moc vybrždění. Ale myslím si, že tohle to dlouho nemůže vydržet. Ale teď je to fakt super. No a jedu tak jakože na pohodu. Co jenom jedu, jak říká, jedu na oči, takže jen tak jako v klídku. Wow, mě to trošku vyškolilo, ale jako kolo musím říct, že fakt bomba, jak je to nový, je to docela tichý, baví mě to, jako super fakt. Wow, mě to trošku vyneslo, tu, dobré. Pojďme dál. A tady nějaká skočka. Dobrý. A další. Super. To mě baví. Pojďme dál. Dobře. OK. Ježiši, tak to jsem přeletěl teda. Tady už je to takový, že pojď na ty oči. No ale dobrý, jdeme tomu. Dá se to určitě za dost přeletět ty skoky. Mě to trochu pokopalo, to jsem nedal ideální stopu. Co tady? O, nevím vůbec. Dobrý. A tady byl nějaký gap, tak to jsem minul, nevadí. Ještě něco? Jo, ještě jedem. O. Byla úplně ideální stopa. Jako asi by stálo za to si to aspoň nějak projít nebo projet trošku pomalejš. Ale jak říkám, jako na oči, na první, všechno se to dá skočit. Není to úplně nějaký nebezpečný, si myslím, taková bikeparková sjezdová trať. Jako super. Jest, jo, palec hore za mě. Jedeš první? Na co jedeme teďka? Baron. Baron! Jedem! Jedu za tém. Šredíme. Ale tohle je teda, jak jsem to pochopil, černý trail. Nějak moc jsem to neštudoval, když jsme se měli. Abych neměl zkreslený pohled na to zase. Takže neviděl jsem žádný videa, moc to neznám. Jo, tady už to jede trošku rychlejš, než ten než to floučko úplně. Nějaký skočky, jeď trochu! No, malinko to jede víc z kopce. Pěkně. Zatím můžu říct, že jsem docela jako příjemně překvapený. Dlouho jsem nebyl v
českým bikeparku. Dlouho jsem nebyl v českým bikeparku, takže je to pro mě prostě trošku zase něco novýho. A tohle jako vypadá jako fajn, fajn alternativa, kam si zajet. Dobrá plavačka. Jak teďka jedu na hrudníku GoPro Max, nová 360 kamera, takže zkouším nějaký nastavení, nějaký módy, uvidíme, jak to bude vypadat. Jsem na to docela zvědavý, zatím moc jsem toho s tím nenatočil, ale vypadá to jako super mašina. Valí, valí. Ale je to takový floučko, tady to taky. Tady je to sem tam, je už takový trochu kamenitější. A docela pěkně to odsýpá. I na tomhle kole, který je trochu větší, to jako docela valí, bez nějaký větší námahy. Takže fajn, je to fakt široký dálnice, jako, takže celkem jako asi i bezpečný. Pohoda. Že se to tady někdo dá takhle odpálit. Jaký pěkný. Práska rovinu. Co se to mě? Tady by prej měly být nějaký skoky, tak uvidíme. Jedu za Honzou Tótem, který už tady byl. Přeletěl jak hovado. Tak, tady by to mohl znát. Jako, ty dopady úplně nevyužívám, ale nějak dobrý, no. Ale jo, tohle je fajn, jako aspoň nějaký skočky, chci takový prostě fakt basic, ale na to, jaký ty traily jsou, to tomu asi docela odpovídá, takže za mě fajn. To je klasika. Tak jo, dnešek hodně podařený. Byl jsem překvapený, jak hodně nás to tady bavilo. Zvlášť ta sjezdová trať si myslím, že je fakt povedená a teďka byla docela v shapeu, takže to nás bavilo asi nejvíc. Nový kolo úplně v topu, takže byl jsem dneska nadšený. Doufám, že vás video bavilo a já se budu těšit příště na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!